Jo, co když se vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu se budeme muset podívat na to, proč je GTA 4 lepší než GTA 5. Každý z nás zná sérii GTA. Ať už od San Andreas, GTA buď to 3, 2, 1, nebo když už hrajete od 4 až po 5. Ano, a teď se připravuje všemi očekávaný díl GTA 6. Každopádně, my se v dnešním videu podíváme na to, proč je GTA 4 o dost lepší jak GTA 5. Každopádně, pokud byste chtěli takovýto z těch videí víc, dejte rozhodně like, nezapomeňte ani na odběr a hlavně si zapněte zvoneček, aby vám neuteklo žádný další video a taky to můžete sdílet svým kamarádům, aby se dozvěděli nějaký ty věci o GTA 4 a GTA 5 sérii. Napište mi do komentářů, jestli máte radši GTA 4 nebo GTA 5. Já mám teda, dejme tomu po stránce, dejme tomu mechaniky, asi radši GTA 4, protože je víc podobný reálnému světu než GTA 5. Ale zase v GTA 5 máte o dost větší možnost víc věcí prozkoumávat a je tam i, dejme trošičku víc obsáhlejší příběh a na té hře se díl pracovalo. Každopádně v dnešním videu tady nejsme od toho, aby jsme si řekli, proč je GTA 5 lepší než GTA 4, ale jsme tady o to, aby jsme si řekli, proč je GTA 4 lepší než GTA 5. No a těch důvodů je opravdu hodně. Kdybyste chtěli pokračování tohoto videa, dejte like, a nebo kdybyste chtěli třeba video, proč je GTA 5 lepší než GTA 4, dejte taky like a napište mi do komentářů, co z toho byste chtěli. Každopádně, dámy a pánové, my se teď už pojďme podívat na první věc, proč je GTA 4 lepší než GTA 5. Jako první jsem vybral lezení přes překážky a skákání. Všichni víme, že v GTA 4 můžete skočit na zeď a přeručkovávat na druhou stranu, pustit se a jít někam jinam. To nám dává opravdu hodně možností, jak tohle to můžeme využít v různých situacích, třeba když utíkáme policii, ale líbí se mi, že tohle se zakomponovalo i do dost misí. Každopádně v GTA 5 tuhle tu možnost nemáme a když chceme někam vyskočit, tak naše postava to jenom přeleze. Třeba nemůžeme vyskočit na zábradlí, aby jsme někam mohli přešplhat, nemůžeme skákat na místě, ale můžeme jenom jednoduše skočit na nějakou překážku a naše postava ji úplně sama přeleze. A to je všechno, co vlastně v GTA 5 jde. Nemáte možnost nějak vlastně ovládat tam, kam vyskočíte, nebo kam byste chtěli přelíst. GTA 4 můžete vystoupit z auta a můžete se rozhodnout, jestli necháte zapnutý motor, anebo ho vypnete. Je to docela dobrá maličkost, každopádně si vezměte, jak by vám to třeba pomohlo v GTA 5. V GTA 5 byste třeba mohli při nějakém heistu nechat auto nastartovaný nebo při nějaký misi a měli byste vlastně výhodu třeba nad hráčem, který by vás naháněl. Jednoduše byste nastoupili a okamžitě byste odjeli. No a nemuseli byste zdlouhavě startovat vaše auto. Každopádně bohužel v GTA 5 tohle to bohužel nefunguje a můžeme to vidět na tom, když v autě necháme rozsvícený světla a vlastně to auto potom, co necháte motor nastartovaný, světla budou svítit. Potom, co motor zhasnete, světla se zhasnou. Bohužel, tohle to nefunguje v GTA 5. V GTA 5 nám vždycky naše postava vypne motor u auta. Chování doktorů v GTA 4 je opravdu povedený, protože když třeba nějaký NPCčko, dejme tomu, upadne do bezvědomí, tak ještě není mrtvý. No a to znamená, že k němu přijedou doktoři a pokusej se mu opravdu pomoct. Snaží se ho opravdu ošetřit, přijdou k němu, mluví na něj, že všechno bude v pořádku. No a pokud bohužel nic v pořádku už nebude, tak jednoduše zapíšou vlastně čas, kdy ho našli a odjedou pryč. A nebo vlastně to NPCčko pomůžou mu na nohy a ono dobelhá se vlastně, dejme tomu, do záchranky a odjedou s ním do nemocnice. Každopádně tohle to tak nějak nefunguje v GTA 5. V GTA 5 většinou přijedou a už jenom konstatujou, kdy ho tam našli. Řízení v GTA 4 se opravdu hodně povedlo. Dejme tomu, že celý systém řízení je opravdu na perfektní úrovni a auta se chovají tak nějak, jak by se měly chovat v reálu.
Samozřejmě to není 100%, ale rozhodujete tady taky jako typ auta. Pokud jedete s velkým SUVčkem, bude se víc naklánit do zatáček, bude trošičku líp možná zabírat podle toho, jaké je to typ auta. Každopádně, pokud máte menší auto, tak zase bude trošičku líp ovladatelnější, ale zase se třeba bude hůř pohybovat v terénu. Dejme tomu, že SUVčka jezdí líp v terénu než menší auta. S menšíma autama můžete dělat po případě větší blbosti, ale mně se nejvíc na GTA 4 líbí to, když jedete s autem, tak vezmete prudce zatáčku, ale prostě ji nevyberete, protože čím jedete vyšší rychlostí, tak tím vlastně hůř se to auto ovládá. No a takhle to funguje v reálu. Ale v GTA 5 je to úplně naopak. Pokud jste nikdy nehráli GTA 4 a hráli jste jenom GTA 5, zkuste si koupit GTA 4 a zkusit si řízení. Bude to pro vás opravdu hodně těžký, protože v GTA 5 je řízení opravdu, ale opravdu jednoduchý. Auto se strašně jednoduše ovládá, do zatáček zatáčí okamžitě a auto se při jízdě prakticky vůbec nenaklání. Je to o dost jednodušší než GTA 4. Model destrukce je to, kde GTA 4 úplně jednoduše vyhraje nad GTA 5. Protože když už v GTA 4 jedete docela malou rychlostí, tak se tomu autu něco stane. Ne když jedete úplně pomalu, ale dejme tomu, že když to rozjete na takových 20 km za hodinu, už se vám ohýbají plechy a to auto je celý víc, dejme tomu, formovatelnější. Dá se prostě víc sformovat, dá se víc ohejbat a plechy jsou náchylnější k ohnutí. No bohužel to neplatí u GTA 5. Dejme tomu, že u GTA 5 se taky trochu snažili, každopádně se nesnažili asi natolik, aby to udělali opravdu jako v GTA 4. A to byla pro většinu hráčů opravdu velký zklamání, když se zjistilo, že model destrukce je v GTA 5 oproti GTA 4 opravdu, ale opravdu strašnej. Je to další maličkost, ale taky byla zakomponovaná v jedný nebo spíše několika misí. Jednoduše v GTA 4 můžete sbírat věci ze země anebo věci, které vyhodí řidiči vlastně z jedoucího auta. Stačí k dané věci přijít, zvednout jí, no a můžete ji po někom hodit. Líbí se mi reakce NPC, když po ní hodíte vlastně dejme tomu třeba šálek kafe. Každopádně taky se mi docela zamlouvá reakce auta, protože když hodíte na auto šálek, tak to s celým autem strašně hne, jako kdybyste po něm hodili já nevím co. Opravdu to je jediná asi nevýhoda. Každopádně v GTA 5 tohle to není možný. Nemůžete tam ze země zvedat vůbec nic a podle mě je tohleto velká škoda a takovýhle jste malý detail, no dejme tomu, že moc lidí by si to asi nevšimlo, ale GTA 5 by bylo o něco hezčí. Opilost je další velice povedenou mechanikou v GTA 4, protože vy tady můžete zakopnout i o takovej malej obrubník, jako můžete vidět právě teďkon. Narazíte do nějaký překážky, no a Niko se snaží opřít, anebo se snaží chytit, ale většinou mu to nevíde a já si myslím, že opilost v GTA 4 je o dost lepší jak v GTA 5 a dejme tomu, že každý z nás, kdo hrál GTA 4, si s opilým Nikem opravdu užil hodně zábavy, protože vy, co jste nikdy GTA 4 nehráli, tak nemůžete vědět, co všechno jde udělat s opilým Nikem. Každopádně GTA 5 už je to takový, mně to přijde, takový strašně hraný. Není to tak reálný a zase to není zas tak zábavný, ale je to spíš takový suchý a ta postava se dokáže docela dobře ovládat. Každý z nás má problémy s policií, když se hraje GTA. Každopádně dneska se zaměříme na chování NPC policajtů, když vás někdo napadne. No a v GTA 4 je tohleto dobře vymyšlený. Jednoduše, když vás napadne nějaký NPCčko, policista ho zatkne a odveze ho pryč. Pokud policista nemá auto, tak si zavolá posily, počká na ně a zadržený ho společně odvezou. Každopádně v GTA 5 je tohleto trošičku brutálnější. Policajti tam lidi nezatýkají, ale většinou je zastřelej, však to znáte sami, policie v GTA 5 je opravdu poměrně hodně brutální na můj vkus a taky je těžký se jich poměrně dost zbavit. Hot dog. Opravdu hodně používaná věc GTA 4, protože jste jednoduše přišli ke stánku, koupili jste si hot dog, vám doplnil zdraví a mohli jste jít dál. Bohužel, tohleto nefunguje v GTA 5. Tam sice máme
stánky s hotdogama, ale většinou tam nikdo není a když už tam někdo je, tak vám prostě nic neprodá. No a to potom máte opravdu velkou smůlu a kazí to, dejme tomu, ten nádech toho města a toho reálného pocitu. No a to bude pro dnešní video opravdu všechno. Ukázali jsme se tady několik věcí, proč je GTA 4 lepší jak GTA 5. Pokud byste chtěli, můžu taky udělat video, proč je GTA 5 lepší jak GTA 4. Napište mi to do komentářů. Každopádně já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, můžete zanechat like, pro více videí zanechte odběr, popřípadě můžete sdílet mi své kamarády. My se společně zase uvidíme u dalšího videa a zatím zdarec.